Zdravím všichni, vyrazila pevnost a dneska jsme tu společně s Frodem. Čau čau. A Hejlovcem. Ahoj. A jako vždycky zde máme souseda a pojďme na to. Yes, jdeme na to. Dnes takový nádherný sluneční den. Sluníčko krásně praží na zahradu. A co tu zase dělají ti sousedí, to na mě nějak divně čumí tady. A mi už tady konečně vyrostl ten můj luxusní zlatý strom. Pane sousede, dobrý den. Jak dobrý to, že vám tady rostou zlaté stromy? Hej, zpraci, co mi kolosíte po zahradě? Dobrý den, pane sousede, já jsem Frodo, ten váš kámoš, který vám nikdy nic neudělal a můžu si vzít jedno jablíčko, teď to je normální to, jablíčko. To není normální jablko, to je jedovaté. Tak já si teda jedno vezmu, i když je to jedovatý, dobře? Ne. Fakt to nedotýkej, fakt jako dostaneš infekci. Jo, pane sousede, abych mohl. Ne, to je fakt nebezpečné, to je jedovaté, to se fakt nedotýkejte, to vás otráví, to fakt jako nemůžete. To je jako fakt jedovaté, jo, pane sousede. Jo. To je jed proti krysám, chápeš, tady tohle, to nejsou jablka. Takže to není to vzácný jablko, který normálně uvnitř jakože jo. A tady no. Si můžu vzít, pane sousede, tady? Ne, v té bedince, ne se to ani dotýkej, to jsou moje zásoby, já jsem tady obarval jablka, to zlaté fakt není, jako to se jenom tak... A tak to je jedovatý, ne? Ty jablka. Hele, už mě fakt štvete, jo, vypadněte z mého pozemku a baráku a cokoliv. Běžte si hrát, děcka, jo? Jo, dobře, hej, kamo, pojď za mnou, vlastně něco musím říct, pojď za mnou. No. Hej, poslouchej, to jablko, já mám takový pocit, neukradne že on říká, že je prostě nějaký jedovatý, prostě, mně přijde jako, že kdyby to bylo to nějaký, jak ti doplňuje nejvíc, prostě, úplně, já na něj mám takovou chuť, to, já fakt já taky, ale já si nejsem, jestli je jedovatý, anebo to prostě to vzácné jablko, který, prostě je to nejlepší, chápeš? No právě, tak riskneme to. Hele, a já co tam děláte ty na té cestě? My si budeme totiž kupovat nový auto, tak si tady jenom povídáme, tak zatím sousedé, jo, tak jo, tak to auto, to, okay. Já jsem to zakecal, jakože to je nějaký auto, ale my se bavíme o něm, jo, blbej soused, no, poslouchej, já mám doma takovej tester a s tím testerem my můžeme zjistit, jaký je to strom, jestli je to fakt jedovatý, anebo je to vzácný, to je nejvzácnější jablko této planety. Ale jak zjistíme ten, jak dostaneme ten strom? To tam fakt dělají pořád celou dobu, to by mě zajímalo. Hlavně, že my ten strom přece můžeme prostě oškubat, že mu vezmeme ty jablka, jak jsem říkal, já mám doma ten tester, takže zjistíme, jestli je to fakt jedovatý, anebo je to nejlepší jablíčko, víš? Tak, ukutáme strom, ať tady nesvítí na to slunce, ať to hezky hřeje na ty moje zlaté jablka. Tak jo, počkáme, až soused zajde a potom mu to vezmeme, ty jablíčka. Ale poslouchej, co tam teď říká, on tam teď neříkal nic, že jsou jedovatý. A proč by měl na to? A já si zrovna jedno utrhnu, mám na to chuť, tak... Počkej, neříká něco, že má na to počkat, já si všim špatně takhle na dálku. Doufám, že se mě teď nevšimne, já jdu jakože kolem, doufám, že... Dobrý, nevšiml jsi mě? Tak. Hele a... Tak pojď, rychle jdeme, rychle, pojď! Počkej, poslouchej, jemu tady jedno, nějaký dvě jablka zmizely a říkal, že jsou jedovatý, nepřijde ti to tak trošku divný. Pošle to do bedinky krásně. Podle mě nám lhal, tyjo. Hej, tak. Máš to jablko, dáme ho do toho testru, co máme doma. Jo, mám, tak jo, pojďeme. Jo, tak pojď za mnou, rychle utečem a doufám, že nepůjde na zahradu pro vás, když zjistí, že jsme mu něco... Tady? Rychle, domů, pojď rychle domů. Oni mi tady lozili, tyjo. Pojď rychle, ne, to jsme nebyli. Tak pojď sem, dej ho do toho testru, tady ho můžeš dát. Tak se mi neukradli moje jablko, tyjo. A zmačínaj to tlačítko OK a teď uvidíme, se jedovatý nebo ne. Tak 3, 2, 1, zmačni to. Hej, neměl jsem tady 6 bedinek. Cože, ten testr ukazuje, že to je normální jablko, teď on... Divné. Počkat. On nám lhal. Takže to jablko není jedovatý, ale to prostě normální, to vzácný. Chápeš to? Tady není dobře jablko. To si děláte srandu. Hej, rychle za tím sousedem řekneme, může kecel, že máme testru na jablka. Sousede, stůjte okamžitě. Vy stůjte, vy jste mi ukradli jablko. Ne. Tady přece byl někdo, nějaký malý kluk, který to utrhl, já bys... No zrovna ty, že jo, jako. Pane sousede, já bych vám přece nikdy nic neukradl, já jsem ten, jak měl u vás brigádu, koukejte, jak tady máte přesekanou trávu. A tu sukni si ukradl své sekře, že? No to byla vaší manželky, ale to už se tak nějak nepočítá, já jsem jí dostal. No nevím teda, no jako, tu sukni si taky zpátky, jo, hele, a jablko máte fakt vy. Neříkejte mu, že ne. No. Nemáte slovo, co? Nemám, ne.
Takže ale hele, sousede, ono co chceš? To jablko jedovaté není. No to vím taky, že jedovaté není. Ale takže ty... Vy jste nám lhal? No lhal. Proč jste to dělal? Protože tohle jablko je velmi mocné a kdyby se stalo povolaných rukou, tak může udělat spoustu špatných věcí, takže vy dva z prací mi to jablko vrátíte. Ale my už jedno jablko máme, takže ahoj sousedé, co ty? No, vy máte jedno a já mám celé bedinky, takže no to... A co? A my vám všechny jablka ukradneme, takže budeme mít všechny jablka. Hele, přestaň mě plácat do ruky, já jinak vytáhnu... Tak do hlavy tě plácnu, dětku, jeden hustý. Ty, vypadni... Pozor, bocha. Já se naštu a dojdu si pro kuchyňský nůž, ale naštvěte mě. Ne, dobře, to ne, v klidu ne. Zase, v klidu. Hele, zase, jo? Kolik jste teda vzali, jenom jedno, jo? Ano, jenom jedno. Jenom jedno, pane sousede. No, ještě, že nejde žádné auto. Hele, tak jestli jste vzali jenom jedno, tak mi fakt slibte, že mi neukradete další, nebo já si vás najdu. To už se nikdy nestane, to už se nikdy nestane, my už si dáme bacha, my teď. Já vás sleduju, ani se na mě nekoukejte, já vás sleduju. Dobře, tak jo, tak naschledanou, pane sousede. Ukryl někam ty jablka, jo. Beru ty nejlepší, co tu jsou, třeba tady tyto a vložím se hezky k posteli, tyjo, a už jsem nějaký unavený. Tak to vidím, že se zase dáchnu pořádně, já tam tady, jo, kašlu na to. Snad to neukradnou z prací, slibuli to, tak jim věřím, tyjo. Can sleep at night, ale já jdu spát teď už, tyjo. Pojď rychle, pojď. Jo, už jsem tady. Aha, jo, rychle, ber, pojď, rychle, pojď. A on šel teď spát, ne? Nebo něco slyšel jsem taky jsem slyšel. Rychle domů. Komáři, rychle, co to tu je, sakra? Ježiš, komáři, pitomí. Zavři, už. Ano, přitom se to fakt ještě nedá spát, no tyjo. Hele, pojď sem, dáme to radši zase do testru, jestli jsou fakt i tady ty vzácní. Tak, pojď sem. A zjistíme, jestli jsou v pohodě. No, jo, tak schválně. Tak jo, tak 3, 2, 1, tak mačkej, pojď. Jo, super, takže tady to je to OK, nebo... Tak, když konečně budu spát. Jo, taky nejsou jedovatý. A jich je strašně hodně, tady ty jsou taky OK, ale i ty taky, bože, takže máme nekonečnou jablek. Já se chci kousnout. Ale nevíš, jaký to má účinky, asi nějaký vzácný, ale já bych radši ještě počkal. Radši ještě počkáme. Zlaté jablka. Ježišmarja, jsem zdal, by myslím, že mi sousedi ukradli zlaté jablka. Hned si to rozkontrolovat. Neměli bychom se radši schovat takhle trošku. Vypadá to, že mi tady všechno nechali. Co to je? Tady je nějaký člověk, který... Bože. Pojď se podívej na souseda rychle, koukej přes to. Tak to si děláte srandu. Kde jsou sakra moji bedinky? Ježiš, to přišel, ne? Já tu všechno rozmlátím. To snad není možné. Moje zlaté jablka. Jak se stěká? Mě chytá amor, to se nemůže. Pojď sem, vezmu si židli. Já jim rozmlátím tady. Jeba tady. Bacha. Pitomé, tyjo, kde mi ukradlo já z té blka. Tuhle si taky vezmu. Co on tam dělá? Tak jsou moje zlaté jablka. Já zamknu dveře, dobře. Bože můj. To snad ne, a co můj strom, že tam nějaké zlaté jablka jsou, ale... To mě nevíc může naštvat, já tady pracuju, otrhám jablka a někdo někdo ukradne, no tak to víš, že jo, teda. Pane sousede, koukejte, co máme, koukejte. Vidím dobře, vy z práci. Vidíte, jste starý, je pojď rychle, Frodo. Jo, dobrý. Otevřete ty dveře, rozbil se vám zvonek, otevřete ty dveře, dělejte. Máme zamčeno, pane sousede, čau. Jo, zase vám to čumí, jen počkejte. Nezničitelná, tady koukejte, co mám v ruce, pane sousede. Ukaž, to jsou ty moje jablka. Koukejte, kolik jich tady máme, koukejte. To jste trochu přehnali z práci, to ne, tak teda. Jo, nezničitelné okna. Já vám dám, tyjo. Co to máš za okna, že to nejde rozbít, tyjo. Já jsem tam viděl. Ježíš, tady je. Ha. Jo, já tady vidím. A kolik jste mi teda ukradli? 4 bedinky, jo, tak to... Hodně, nemáte tam vůbec tak nic. Tak víte co, aby to bylo fér, tak já vám tady rozbiju grill. Haha, aspoň něco. Ne! Rozbil nám náš grill. Ale tak to nevadí, jelikož máme jeho jablka, ty mají mnohem větší cenu. Ale nerozbijte okna, jo, já nevím teda, já jim to jako... Jedno okno bych možná... Ale Frodo, já to prostě už musím rozbitnout. Ani to už židli to nerozbiju, to si děláš srandu. Jo, to je nerozbitý okno, pane sousede. Co se děje, zkoušíte, já jsem nějaký zmatený. Ještě se uvidíme a opovažte se sáhnout na můj zlatý strom. Teď to jablko a já co si se na, tady... Hej, lovče, jsme... jaký to má účinky, počkej. Ježiš, a já se jdu světovat za zlatým jablkách.
zlaté jablka moje. Druhá nejlepší. Bože, co pro mě. Na na na. Za účinky, pojď jdem já, za ním, jen tak pojď. Svaté jablka. Jdeme. Kde jste, pane sousede, jsme u vás doma, my dobrý potřebujeme den. Zjistit, co. Ježiš, to mě to trávuje tuhle na křesťanskou kde hodinu. Kde jste, sousede? Kde jste, my jsme Ježiš, právě teď před Maria. Vaším domem, Ježiš, pane sousede. Zletím, pane před mým domem, že chceme baráku, kámo. Hej, viděl jsi tu duhu? Dobrý viděl jsi tu duhu? Čau, starou. Víte co, hej vy kobylky a poníci, já mám dobrý nápad. Pojďte se mnou tady, pojďte počívat pod zlatý strom, to má dvojnásobné účinky, tenhle fet, pojďte se svetovat, já jsem narazil, au. Já jsem tady zakopl, au. Pojďte se natáhnout a dáchnout, tady ten fet, ještě když je pod stromem, stojí za to. Já jsem hotový, já už tady asi, já taky, zůstanu na věky, dobrou noc. A to by bylo pro dnešního Ahoj sousedá z Minecraftu i všechno, my se s vámi společně loučíme a zatím ahoj! Čau čau! A dejte like, ať vám na zahradě taky vyroste zlatý strom. Jo, přesně tak. It's caught in the crossfire.